Dobrý večer. Tak vás zde pěkně vítáme. My tady v nějaké rychlosti se budeme snažit vám říct, co se bude dít dneska a během celého roku v rámci našich oslav. Tak zprvu jenom vám řeknu to, kdo tady stojí, tak my jsme takzvaní piloti, to jsou lidi, kteří kdysi nebo teď nebo budou provozovat kino Aero. Takže to jsme my. A vlastně teď se už dostaneme k těm jednotlivým věcem, které dnes budou probíhat a tak dále. Předal bych slovo. Já bych chtěl říct, že dneska toho moc připraveného právě není. Co jsem si zapamatoval, tak tady teď poběží film Černá kočka a Bílý kocour, což je nejnavštěvovanější film tohoto kina za posledních 15 let. Jej tady vidělo asi 12 000 diváků, což je, myslím, jako úctyhodný. Potom vím, že po té projekci i během ní bude funkční bar, ke kterému více něco řekne asi David, to jsem zapomněl, to je s těma číslama, protože dneska je 15. ty jsi mi pak říkal nějak moc 15, takže už nevím. A po té projekci vlastně i v sále bude bar, to je důležité, protože tady asi přijde ještě o pár lidí víc, než tady je teď, kteří třeba nechtějí vidět ten film, ale budou potom chtít tady být a být. A jo, je skvělá výstava z historických archivů, díky Pavkovi máme i nainstalovanou výstavu se zásadními momenty historie kina. A já bych poprosil, co? Jo, a tombola tady bude v 11 hodin vyhlášená, kterou si můžete kupovat na baru, jsem si zapamatoval, za 15 korun, to je jedna z těch 15. A Davide, prosím tě, jak to bude na tom baru, něco? Do 10 hodin bude pivo se točit i ve okýnku venku pro kuřáky a po skončení filmu bude tady u té pípy prvních 100 piv, možná 200, podle toho, jak se budete chovat, za 15 korun. Pak tady máme připravené nějaké láhve 15-letých rumů, který budou taky za 15 korun, dokud je nevypijete a pak se nebudete slušně chovat, což je jasný, že těch piv teda bude míň. A jinak na baru standardně, prostě dokud tady bude, udržíte čelo nad stolem, tak tady s váma barmani budou. Já jsem si trošku vzpomněl, a já už to nebude dlouhý, měl jsem říct ještě nejenom, co se bude dít dneska, to jsem vlastně neříkal vůbec. Já jsem říkal, co se bude během celého roku, protože ty oslavy probíhají právě celý rok tady v kině, takže hned teď v neděli je takový jeden z prvních signálů toho, že během celého roku tady budou probíhat předpremiéry takových více očekávaných filmů, většina distributorů má Aero ráda, takže budete mít šanci tady chodit na filmy, které chcete vidět třeba o týden nebo o měsíc dříve, to sledujte celý rok, opatrně s těma sklenicema tam. Potom celý rok budou mít 15-letí, to je další 15, vlastně vstup do kina zdarma, pokud jsem to správně pochopil, takže pokud vám je 15, tak sice za chvilku musíte domů, ale můžete přijít někdy jindy zadarmo. Potom jsem chtěl říct, že bude fantastické dvě přehlídky, Aero vždycky měl rád přehlídky, jedna se bude týkat filmu, kterým je stejně jako Aero letos, takže taková přehlídka filmu 15-letých bude v dubnu. A potom na podzim bude ještě lepší přehlídka. To bude přehlídka filmů, na kterých přišlo hned po Černé kočce nejvíce filmů v historii Aera. Čeho? Ale já jsem řekl. Nejvíce lidí. Na ty filmy. To bude úplně nejlepší přehlídka. A jinak bude ještě spousta dalších událostí, ale nemělo to být dlouhý, tam už to praská, takže jo, a máme ještě během tohoto roku, jsme si dali takový dobročinný cíl, že kdybyste někdo znali někoho, kdo ještě nikdy v životě nebyl v kině, tak my připravujeme takové instruktážní video, jak se teda dělat jako orientace v prostoru, výběr programu, takové základní věci, jak se to dá zvládnout, taková návštěva, no. Tak potom ho pošlete, když tak na webu to asi bude, během roku se to objeví určitě, no. Pavko, prosím tě. No tak teď už jenom vlastně bychom chtěli poděkovat především vám, kteří nám za tu celou dobu těch 15 let fandíte, chodíte do tohohle kina, máte to tady rádi, stejně jako my.
Chtěli bychom poděkovat samozřejmě i těm desítkám a stovkám lidí, kteří kdy kino s náma tady dělali od roku 98. My jsme samozřejmě nebyli jenom my. Pracovalo zde desítky nebo stovky pokladních trháček, barmanů, promítačů a tak dále. Takže samozřejmě těm všem patří dík i takhle zpětně. Dík patří taky samozřejmě různým institucím, které nás podporují, a především Praze 3, která kino vlastní a kino podporuje. Takže já bych teďka předtím, než oslavíme a budeme si gratulovat, pozval zástupce Prahy 3, pana Matěje Stropnického, aby vás pozdravil. Dobrý večer. Dobrý večer. Já chci říct jenom úplně velmi málo věd, a sice Žižkov je vlastně takové místo trochu v centru a trochu na periferii. Taky kino Aero je takový kino, který vlastně se je tady přítomný v té dramaturgii, vlastně neustále takový pnutí mezi jako snahou získat diváka a zároveň snahou ho trochu odradit i nějakým programem, který je trošku náročnější, dejme tomu. To znamená, to taky takový kino, který se snaží trochu pohybovat mezi nějakým mainstreamem, který je nutný asi pro naplnění pokladny a hlediště, a zároveň mezi nějakou periferií, trochu nějakým náročnějším možná divákem. Je to ta instituce, která se snaží být vlastně možná i trochu veřejnoprávní, proto ji taky městská část podporuje. Já bych rád, aby vlastně tahle ta okrajovost v tom nejlepším slova smyslu, ta jakási veřejnoprávnost v tom kině tady se udržela. To je taky předmět především té podpory ze strany městské části Praha 3. A k tomuhle tomu divákovi já vám gratuluju, že nám ho tady udržujete, a to doufám, že bude pokračovat i dál. Takže všechno nejlepší, Praze nám. No, děkujeme, a teď, jestli máte někde po ruce nějakou láhev, tak si asi připijeme a už to je pokračovat. Jsem velmi rád, že 15 let je dlouhá doba. My jsme začali v roce 98, kdy vlastně kina se vlastně zavíraly takřka. Do toho kina chodilo 13 lidí denně, bylo rozbitý, nemělo sedačky, nic. A začali jsme nějakým způsobem a ten projekt se podařil, protože to kino i po 15 letech stále funguje, promítá, vlastně bylo i pro nás východiskem pro další projekty, pro kino Světozor, kino Oko a Aerofilms, takže nějakým způsobem se to daří. I se dařilo to kino během těch let opravit, jsou tady nové sedačky, teďka nový bar krátce, takže z mého pohledu jako vlastně je to úspěch, protože ty lidi do těch kin chodí čím dál tím míň, a vlastně to jenom, že jsme přežili, tak je to vlastně dobrý. Jednak podpora Prahy 3 stále trvá, ale jednak se nám daří i oslovat mladší lidi, to kino už řídí jako mladí lidé a je tady vlastně fajn parta, takže to je dobrý. Co bylo za těch 15 let nejtěžší? Nejtěžší bylo samozřejmě nějakým způsobem přežít to všechno, jakoby, no, protože teďka vlastně nejtěžší je vlastně současnost, dá se říct, protože přišla digitalizace, přestali se vyrábět filmy a kopie, lidi přestávají stále průběžně chodit do kina, jako i Žižkov se třeba změnil, protože když jsme začínali v roce 98, 2000, 2003, tak na Žižkově bylo hodně mladých lidí, byl to takový pražský Montmartre. V současné době třeba v roce 13 je to naopak, jakoby ty lidi mladí jsou na Letný a Žižkov už je vlastně trošku vybydlený od mladých lidí, takže se musela změnit i trošku dramaturgie toho kina, že už hrajeme tak pro střední generaci, takže se to proměňuje stále a průběžně. Co bys viděl největší jakoby cíl nebo účel nebo poslání toho kina? No, v dnešní době jako digitalizace je jedničko nulkový době, kdy fakt čím dál tím víc lidí se dívá na filmy doma, vlastně tak tím cílem obecným je ty lidi zpátky naučit chodit do kina, aby si uvědomili, že prožít film v kině je hodnotově daleko něco lepšího, než se na to dívat doma, i když ta technika umožní mít doma plátno 4x5 metrů, ale ten prožitek toho, když se 300 lidí směje, když v kině je tma, tak je samozřejmě hodnotově výrazný, takže největším snahou a tím cílem je znovu naučit lidi chodit do kina, mladí lidi do kina, že vlastně dívat se na počítači na film není tak úplně vlastně to, co by tomu, co může přinést návštěva kina. 15 let a co dál?
Ono se to stále jakoby vyvíjí, stále se pracuje, jakoby my, ta naše činnost vlastně je už, netýká se jenom kina Aero, máme Aerofilms třeba, což je distribuční společnost, kde kupujeme filmy do kin, takže vlastně rozjíždíme hodně projektů, máme Aeroškolu, což je výrazný projekt, který právě navazuje na to, co jsem říkal, kdy vlastně už od dětství vlastně učíme ty děti chodit do kin, máme skvělý projekt, který vzešel taky z Aera, to je Aertěk, vlastně to je tábor filmový, kde se vlastně děti učí během 10 dnů řemeslo filmový. To jsou z mého pohledu úžasné věci, které všechny našly vlastně inspiraci a produkční zázemí tady v Aeru, takže to je, tyhle projekty jsou úžasné.